V tomhle videu bych vás chtěla pozvat na dvě z nemnoha příležitostí, jak se vidět i naživo. A sice teď přes léto pořádáme jednak retreat pro páry a jednak chystám také kurz pro ženy. A moc srdečně vás chci pozvat, v neposlední řadě i proto, že si vůbec nejsem jistá tím, jak se bude vyvíjet situace a zda bude příležitost se naživo setkávat i na podzim a později. Takže já osobně chci využít té příležitosti, že můžeme teď pořádat živé kurzy a jeden z nich máme právě tento víkend. Je to retreat pro páry, jeden z našich legendárních kurzů, kterému bude letos už 16 let. Je to opravdu 16 let od doby, kdy jsme pořádali první kurz pro páry a je to víkendový seminář, kterým prošly tisíce a tisíce lidí. A za chvilku vám o něm řeknu víc. Další pozvánka se týká kurzu pro ženy, který jsem připravila na přelom července a srpna 31.7. až 1.8. A ten je zaměřený na to, abychom se víc dostali sami k sobě, do svého těla, abychom se naladili na svoje pocity, na svou intuici, na moudrost, která je v našem těle, která je nám vrozená, která je nám velmi přirozená, ale my jsme na ní často zapomněli, protože jsme se naučili moc myslet, potlačovat svoje pocity, řídit se tím, co vymyslíme a pokud možno necítit to, co cítíme. A právě v tom víkendu Moudrost těla ženy vám pomáhám, jak najít cestu zpátky ke svému tělu i ke svojí sexualitě, přestože nebudeme pracovat žádným přímým způsobem se sexualitou, tak se i sexuality tenhle kurz dotýká. No a kurz pro páry, to je taky moje srdcová záležitost. Možná v neposlední řadě i proto, že i v té mojí rodině vlastně to, co učím, chybělo. Když se podívám do historie našeho rodu, mezi moje maminku, obě babičky, o jedné prababičce vím, o druhé nevím nic. Zkrátka tam bylo hodně bolesti a utrpení v těch vztazích proto, že ti dva nevěděli, jak spolu být, a neměli informace o intimním životě a nevěděli, jak spolu zacházet, jak zacházet s nedorozuměním, jak zacházet s emocema, jak spolu komunikovat a tak podobně. A mě to vlastně vedlo k tomu, když se na to podívám zpětně, že jsem už od 20 let vlastně úpěnlivě hledala, jakým způsobem vytvořit v tom životě štěstí, včetně vztahu a intimity. A stalo se to mým životním posláním. Retreat pro páry je víkendový kurz, který učí, jak spolu být šťastní nejenom pár měsíců nebo let, ale dlouhodobě. Jak vlastně procházet skrz ty různé fáze vztahu, které sebou nesou často i neporozumění, bolest a tak dále, což samo o sobě není vyloženě problém. Není to nějaká jasná známka o tom, že ten vztah by byl špatně, že jsme se spletli ve výběru a podobně. Často ty různé výzvy jsou důležitou a nezbytnou součástí toho partnerského vývoje. Takže konflikt jako takový není špatně, neporozumění jako takové není špatně, ale samozřejmě je dost zásadní, jak s tím vším zacházíme. A co já ve vztazích pozoruju velmi často, je, že jak kdyby klesá ta ochota skrz tu bolest nějakým způsobem růst nebo skrz odstup k sobě znovu a znovu hledat cestu navzájem. Možná je to i tím, že v současné době je mnohem jednodušší se rozvést, rozejít, jít od sebe. Velmi často pozoruju i to, že se vztahy rozpadají už ve chvíli, kdy žena otěhotní a už to často bývá impuls k tomu odchodu jeden od druhého, a respektive muž od ženy. A pro nás společensky je dneska víc než kdy jindy jednodušší ze vztahů vystupovat, protože dřív to tak jednoduchý nebylo. Moje babička, když se chtěla rozvést s dědou v 50. letech, tak napřed museli spolu zůstat, protože nešlo se rozvést rovnou. Oni museli mít takzvaný čas na rozmyšlenou. A přestože spolu žili ještě několik let od toho impulzu k rozvodu, tak k rozvodu nakonec došlo, protože tam byly věci, které
nedokázali překonat, i když by překonat šli, ale zkrátka neměli žádnou podporu, neměli návod. A moje zkušenost je, že mnoho partnerských krizí, a řekla bych většinu partnerských krizí, lze překonat, když víte, jak na to. My jsme v době, kdy se navíc hodně věcí láme, kdy se i hodně vztahů láme. Je to opravdu, řekněme, taková historická, obrovská změna, která samozřejmě zasahuje i naše osobní životy a naše vztahy. Nicméně vždycky je dobré udělat pro vztah maximum dřív, než jdeme jeden od druhého. A velmi často lze k sobě najít i cestu, protože my se často rozcházíme, když mezi sebou máme odstup, když odezní náš intimní život, když naše rozhovory přecházejí spontánně v hádky, když máme emoce, které jsou destruktivní, anebo které v sobě dlouhodobě musíme potlačovat, anebo si myslíme, že je musíme potlačovat. A s tím vším se lze naučit zacházet a zahojit ta zranění, která mezi sebou máme, a znovu k sobě najít cestu. A to, co vám říkám, není jenom teorie, ale je to praxí ověřená zkušenost někoho, kdo ty páry už 15 let provází na jejich cestě. Spolu s tím bych ale taky chtěla říct, že zatímco ten víkendový kurz vám může dát opravdu naprosto zásadní impuls a opravdu jak kdyby změnit o 180 stupňů to, co ve vztahu prožíváte, tak druhá fáze je to, co potom z toho uděláte, když přijedete domů. Takže vy můžete zažít nějakou vzpruhu, inspiraci, povzbuzení, a to je super. A pak je to o tom, jakým způsobem to doma budete udržovat. A já tohle říkám proto, že jsem tolikrát slyšela i wow, na tom víkendu to bylo super a vydrželo nám to ještě několik měsíců a teď už jsme ale zase při starým. A ve mně to ale dělá, no wow, jako několik měsíců. Za mě je to obrovský úspěch, když vám víkend, který prožijete spolu nějakým novým způsobem, přinese na mnoho měsíců, i kdyby to bylo pár týdnů, velkou změnu do vztahu. To znamená, že ty věci, které jste se učili o víkendu používat, vám fungují. No a ta druhá fáze je o tom, jak je integrovat do svého života a jak z toho udělat takovou stabilní součást vašeho životního příběhu. A to vyžaduje určitou vnitřní disciplínu. Pro někoho se to stane spontánně, ale někdo na to opravdu musí myslet a jak kdyby zakódovat do toho společného života nějaké nové momenty, protože logicky, když chceme žít jiný život, než jaký jsme měli doteď, tak potřebujeme něco dělat jinak, než jak jsme to měli doteď. A z mého pohledu to absolutně není prohra, že vám po půl roce něco někde vyprchá. Z mého pohledu je to výborné znamení, že vám to tak dlouho vůbec fungovalo a že to je ukazatel té správné cesty a vy to jenom potřebujete ve svém životě zpevnit nebo znovu osvěžit. Když bych vám měla vyprávět něco ze svého životního příběhu, tak já jsem no, od svých 20 let já jsem vlastně byla velmi, velmi intenzivním způsobem na, netroufám si ani říct, kolika seminářích a výcvicích. Trochu se to zbrzdilo příchodem našich dětí na svět, kdy potom ta účast na těch kurzech, ne že by úplně zmizela, to v žádném případě, ale takovým přirozeným způsobem se oslabila, což v mém podání znamenalo třeba 3 až 4 semináře za rok, namísto několika intenzivních výcviků za rok. Každopádně za sebe určitě můžu říct, že pro mě to, kde jsem teď a to, jakým způsobem se cítím ve svém životě šťastná, vděčná a požehnaná, je v podstatě výsledek takové jako vědomé, dlouholeté práce, studia, koncentrace a zkoušení nových věcí, až se z toho stala moje běžná realita. A takhle to funguje u všeho, co v našem životě chceme ovládnout, ať už je to psaní, ježdění na kole, hraní tenisu, tanec, podnikání, zkrátka cokoliv, v čem chceme dosáhnout určitý stupeň mistrovství,
A ani to nemusí být mistrovství, ale zkrátka určitou dobrou úroveň, tak to většinou potřebujeme trénovat a potřebujeme se tomu věnovat opakovaně. A já často dávám ten příklad se sportem, protože nikdo z nás si nemyslíme, že si na jeden víkend půjdeme zasportovat, budeme hodně běhat, uděláme nějaký kliky a krásně se nám zpevní tělo po tom víkendu, trošku budeme vyčerpaný, ale budeme cítit, jak nám stoupla ta fyzička. Nikoho by nenapadlo si za pár týdnů stěžovat, že fyzička je pryč, pokud jsme přestali posilovat a běhat a dělat zkrátka ty věci, které jsme dělali na víkendu. Ale s těmi věcmi z osobního rozvoje bohužel tuhle tendenci někdy máme, že si říkáme, tak co, tak ono už to vyprchalo. No bodeť by ne, pokud jsme přestali cvičit. Tak tím chci i zvědomit, jakým způsobem potřebujeme ukotvit ty pozitivní změny v našem životě, protože jako u, já nevím, určitého svalového fitness, potřebujeme zkrátka opakovat a integrovat to, co nám dělá dobře a to, co zpevňuje a posiluje naše tělo, tak i v oblasti naší psychiky a partnerství potřebujeme znovu a znovu opakovat praxe, které posilují naši psychiku, které posilují náš vztah a zkrátka dělat to znovu a znovu a znovu. Samozřejmě je to mnohem, mnohem jednodušší ve chvíli, kdy se z toho stane návyk, automatická věc. Tak jako si každé ráno jdeme vyčistit zuby a nepřemýšlíme nad tím, aspoň věřím, že drtivá většina z vás to tak máte, a nemusíte se nějak jako rozmýšlet, nemusíte si to dávat do kalendáře, nemusíte se na to nějak speciálně soustředit. Tak stejným způsobem my do svého života můžeme integrovat praxe, které nám pomáhají udržet určité dobré rozpoložení v nás. A taky to můžou být dvouminutové záležitosti, jako je například to čištění zubů, dvouminutové obětí, desetisekundový polibek, třeba v kontextu partnerství. A na to jsou i vědecké výzkumy, které ukazují, že 30 sekund polibku denně zlepší, a teď už nevím, co všechno, prostě vaší fyzickou kondici, psychiku, partnerské pouto a tak dále. Jo? Takže to jsou opravdu drobnosti, které my buď v našem životě pěstujeme, udržujeme, zvykli jsme si na ně, oni vytváří určitou zdravou půdu pro naše bytí, a nebo je neděláme. A pak je to otázka, jak takové praxe, které nás podporují v té či oné oblasti, do svého života můžeme integrovat. Tak já doufám, že vás tohle inspirovalo a že možná už teď přemýšlíte, jaké třeba mini praxe byste mohli do svého života začlenit, tak aby vám v něm bylo lépe a radostněji, ať už se to týká vašeho osobního života, partnerství, anebo fyzického zdraví a podobně. Protože jsou to opravdu ty malé krátké chvíle, které když opakujeme znovu a znovu, tak nám vytvoří úplně jinou životní realitu. A znovu opakuji, pokud byste někdo z vás chtěli využít té příležitosti potkat se takhle inspiračně, nejenom přes obrazovku, ale i naživo. A pokud byste si přáli zažít takovou hlubší inspiraci a hlubší integraci, ať už se to týká vašeho partnerského života anebo ženského bytí, tak využijte příležitosti a přijďte se podívat a setkat na víkend. Ten nadcházející to bude retreat pro páry na Váňově statku a o další týden později kurz pro ženy v Praze. Budu se moc těšit na viděnou, ať už naživo, anebo tady na obrazovce. Informace k tomu, o čem mluvím, a mnoho další inspirace najdete na mém webu denisapalečková.cz.